Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 41 a jsem youtuber. Občas se mě někdo z vás zeptá, proč jsem se rozhodl dělat ve svém věku něco, co v České i Slovenské republice dělají převážně mladí lidé. Pokud vás to zajímá, tak se podívejte na můj vlog. Ve svém životě jsem vždy miloval nové technologie a někdy mám pocit, že jsem se narodil do špatné doby. Rád bych lítal ke hvězdám, měl svého R2D2 a občas vstoupil do virtuální reality a prožil svůj Matrix a měl svého avatara. To byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem začal dělat YouTube. Mám totiž možnost popustit uzdu své fantazii a dělat to, co mě baví. Je super, že můžu lidi bavit svýma vtipama, kterých jsem vydal už více jak 150 a rád bych se dostal k dílu číslo 365, tedy na každý den jeden vtip. Mám radost z toho, že jsem vám mohl předat pár komunikačních dovedností, které od roku 1993 profesionálně školím. Natočil jsem například video, jak prodit hejtry, které jsem pojal jako tutoriál. Několik z vás mi napsalo, že jste díky tomu vytrolili hejtra tak, že raději opustil váš kanál. Jsem hrdý i na to, že jsem vymyslel Akademii úspěšného youtubera, do které se mi podařilo pozvat i Atyho s Fimladem. 2 měsíce jsme připravovali scénáře a vznikl 10dílný seriál, který je plný našich rad a podnětů k zlepšení tvorby na YouTube. Jsem moc rád, že jsem se s vámi mohl i osobně potkávat na mnoha YouTube akcích, jako je Turné LP, Geek Roadshow, SignTube a mnoha dalších. Je úžasné stát na pódiu a slyšet, jak vás Aty uvádí jako hvězdu. Ještě jednou pro Jardu, tak pozor, naposledy odpočítáme 3, 2, 1, teď. Je super se s vámi fotit a rozdávat vám podpisy. Jsem hrdý na to, že po roce natáčení mám přes 10 000 odběratelů a překonal jsem 1 milion zhlédnutých videí. U této příležitosti jsem natočil minifilm Destiny a je úžasné, že jsem následně od vás četl dojemné komentáře a zprávy o tom, jak se vám u videa skoro zastavilo srdce, jak jste se rozplakali a donutilo vás to k zamyšlení nad vlastním životem. A teď zcela upřímně, dá se tohle někde jinde, než na YouTube zažít? Já osobně si myslím, že ne. A to jsou právě ty důvody, proč to dělám. Jsem moc rád, že vás mám.